Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel. Nahoru můžeme. Piracy! Já jsem zatím, než jsem začal nahrávat, tak jsem to tady trošku porozděloval těm našim novým zelenáčům. Nějaký nový zbraně jsem jim dal, pistole, předměty, aby měli tady na chudáka Jonase, nebo Junase, nezbylo nic jiného než plenky. Tak musel teda chudák dostat plenky. No, teď bude ovšem zajímavý, jak to teda uděláme. Počkat, training. Tak je hodíme do skupiny training. Tak. Ať je poznáme. Ne, tak. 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 A to je všechno. Teď by měli být ve skupině training. A... teoreticky, teda, jak si představuju, že to funguje, je, že my jim teda pomůžeme a tak nějaké, jakoby, jim pomůžeme vylevlovat, no. Takže bychom měli asi nejspíš jít zase po těch slabších protivnících. Aby nám je hnedka nezabili, protože oni vlastně nezískají zkušenosti. Já jsem si zapomněl dát dělový koule. No, vlastně to je jedno. Nezískají zkušenosti, když nebudou bojovat. Konečně jsem to dořekl. Kapitána tam vezmu a vezmeme i nováčky, ale kapitán jim to ukáže, jak to funguje. Tak. Myslím, že no teďka vlastně nemůžeme nic s ním udělat. Tak, co tihle, 63, ty naši mají kolik, kolem 50, 40, ale jich víc. Takže by to měli přežít. A mají lepší zbraně, mají daleko lepší zbraně. A mají pistole. No, tak to je krásný. Tak, dobrý. Tak pojďte, hoši. Jdeme zase zpátky. To bylo všechno, víte? Takhle se to dělá. Vždycky někam přiběhneme, celý to tam zmasakrujeme a pak zase odběhneme. Tak, Plunder, 230 zlaťáků, což mám nějaký pocit víc než z těch velkých lodí. Ale proč ne? Tak, jdeme na dalšího. A můžeme to dokonce vzít tady směrem ke questu. Tak, uložíme si to, poplujeme dál, budeme taky muset asi navštívit nějaký ostrov, protože bude chtít nějaký rybičky, ale pojďte do podpalubí, ježišmarja, na tom dešti. No, tak budeme zase nahoru, protože už jsme zase tady. Teďka, ne, ještě běžte dolů, ještě se... Střílí se z kanónů, ke kterým teďka nemáme vyndaný dělový koule. Takže to je jedno. Tak, bude to chtít nějaký ryby. Mě zajímalo, ty ryby se kazejí nebo nekazejí? Asi nekazejí, co, když tam furt jsou. Někdo má teda opravdu těžký střední potíže. To bylo hrozný. Ale kapitáne, ty tam moc nechoď. Oni musí bojovat. No, to si moc nezabojovali. Toho kapitána si brát nebudeme sebou. Asi ne, hele. Protože on to všechno hnedka zničí. On je všechny zabije a všechno to vyhraje. No. Jsme tady, tady město, tady jsou ostrovy neobjevený, tady ještě ostrov, ale dvojka, ostrov číslo s levelem 2, ten by mohl být schůdnej než trojka. Zatím, než tam dopleveme, tak se můžu podívat, jestli takhle náhodou, úplně čistě náhodou, už nemají, oni ještě nevylevlovali vlastně ani. A jako všichni jsou, hele, tenhle už je blízko, Adrian do Hrty. I Reynaldo McFarlane. Dobrý. Tak ještě se budou muset kluci trošku snažit.
protože, no ono než se dostanou na ty dvacítky a pětadvacítky, jak je zbytek tý posádky, to bude docela dlouho trvat. Hele, divoký chlap, to je tam kapitán sám. To by řídí kapitán. Vezmeme si... A ty parchante! OK. Tak jo. Plenky. Ten chlápek na tomhle ostrově chudák střežil truhu, který bylo 40 zleťáků a plenky. Tam hrajou karty, kluci. A tady jich je. Hele, tady je taky splněný quest. Taverna tady je. A tady je taky taverna. Jo, a teď budeme všude. A tady město další. Teď budeme všude obyvat město. Tady je taky taverna. Tady je taky. To prdele. Co se... Tak já tady jezdím jak idiot. Celou dobu hledám město s tavernou. A teďka jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, a jestli tohle bude šestý, no tak to už mě, už je mi jedno, to už bude. Pět mě s tavernou, no stačí teda fakt. Fakt, že jo, ach jo. Ale já bych stejně potřeboval, oni mají nějakou nízkou morálku, oši. Já bych stejně potřeboval nějaký město s trochu vyšším levelem. To byly všechno levely 2. Já potřebuju trojku. To trojku, co? Trojku, čtyřku aspoň město. Stavernou. Ale oši, už se to viděli teda dvakrát s kapitánem. A teďka po třetí teda bez kapitána, jo? To je jasný, to zvládnete. Jste dobrý. Jste vyzbrojím, ale máte tu nejlepší výzbroj v celém Pixel Piracy. No, ani ne, ale skoro. A jste prostě borci. Jste součástí té nejlepší a nejúžasnější posádky, která kdy existovala. Wow, co to po něm hází? Bobky nějaký asi, nebo... Zabo! No, hurá. Další skillbook. Ty bláho, ty skillbooky teďka po tom jednom... Jo, vidíš to, kapitán musí... Aha. Hoši, běžte, kapitán vyřídí poklad. Tak jo, kapitán vyřídí poklad, máme room. No sluníčko není nějaký zrovna nadšený dvakrát. Z našich dobrodružství. Koukám 234 pořád, no tak to se nějak moc nemění asi. Ale už vylevlovali. Už lehce vylevlovali, dobrý, tak jim necháme. Ty bláho, tady toho je. Tak jo, ty, to budem. Expit. Potřebujeme vylevlovat ty naše nový zelenáče. A je fakt zajímavý, že oni moc nejedí ani. Fakt skoro nejedí. Protože ty tři ryby tady už jsou strašně tak, jako, tak strašně dlouho. Hele, tohle to mě... Začíná trošku... vadit, že... Jenom ten horký to uklízí a nestíhá to. Někomu dáme ještě uklízení. Někomu ze starý posádky na koje spolech. Jo, když on má ale Canon Mastery. On je... Orlando de la Clis je... On šikanuje. Parchant. Budeš uklízet bobky za to, ty šmejde. Kde máme cleaning. Tohle mě štve, ach jo, já chci, aby se kolečkem dalo, když jsem tady v tom okníku, tak kolečkem posouvat tohle okínko, ne celý. Je to tak těžký. Cleaning, kde bylo cleaning? Tady bylo někde, tady je cleaning. Tak, budeš uklízet hovna. Šmejde. Ale on je nebude uklízet, protože není v ship crew, on je v tréninku, no tak. To je super. Horké, tak seš na to furt sám zatím. On je v tréninku.
A já ho dost možná nechám, já ho možná nechám zabít asi. Protože jestli šikanuje ostatní, tak ostatní budou mít nízkou morálku. To pak bude ovlivňovat ostatní všechny. Ale teď by snad jako neměl nikoho šikanovat, je level 1, ne pro boha. Wow! To jako jestli bude někoho šikanovat, tak dostane asi docela hrubě přes držku od ostatních. Jo, Ike mu dá takovou tečku do čela, že se z toho nespamatuje. Tak, dobře, další, hotový. Pojďme na ostrov. Zkusíme ostrov, stejně potřebujeme dodělat pár věcí asi. Se kouknout na jídlo, kolik máme ryb, aby jsme když tak rozdali pruty, aby kluci začali zase chytat. A případně se chci kouknout, jestli náhodou zase nejsou nemocný. Nejsou, dobrý. Ale tady toho je docela dost, tak pojďte. A kapitán když tak bude v záloze, vám pomůže. Při nejhorším, ale jo. Tak, to zvládnete, já vám věřím. Tenhle to nezvládá. Kdo to nezvládá? A náš šikanátor. Mám ho zachránit, nemám ho zachránit. Dal jsem mu zrovna skill a má pár zajímavých věcí. Ale jo, tak ho ještě zachráníme na chvilku. Tak, tady to zvládají dobře. A přežil to nakonec. Dobrý, tak to přežil. Kapitán půjde sem, protože musí otevřít truhlu a... Hlavně si asi bude muset jít zabojovat. Tady s těma vidlákama. Tak, pojď. No dobrý, nic tam nebylo. Kapitán by měl dodat auru, tak by měl léčit. A dobrý. Tak jo, je tady něco ještě? Všechno? Nic tady není? Tak můžeme jet. Jak jsme na tom teda s levelama? Hele, oni docela levelujou rychle. 4. level už. No tak jsem jako na začátku budou všichni levelovat asi hodně rychle, to je jasný. Kým postupně takhle dodáme. Ču. Nevím, jestli je lepší jako se vyloženě zaměřovat na něco jenom. Nebo to prostě rozdávat takhle do všeho. Přijde, že to klidně můžu rozdávat do všeho. Takže Clement nemá ještě takhle. Clement to má taky málo. No Clement je teprve 20 něco, oni ty ostatní stařešinové, to už jsou 300. Ne, tohle ne. Ne, ship setup, tak jídlo. Hele, jídla máme furt strašně moc, takže nevím. Asi nebudeme úplně to hrotit s tím rybařením. Jídla tam je moc a oni nějak nejedí. Kolik, jak jste na tom s jídlem? Úplně v pohodě jsou. Tak nevím. No a další je... Ne, to tam dávat nebudu tam dávat náboje, protože teďka vlastně... bojujeme s těmi slabšíma, tak nepotřebuje nějak extrémně zraňovat. Já chci, aby ty zelenáči dostali co nejvíc bodů zkušenostních. Tak, pojďme na další ostrov. Z těch ostrovů samozřejmě asi poteče nejvíc bodů zkušenostních, protože tam je nejvíc nepřátel a jiných zajímavých věcí. No.
nepřijatelnutý. Co nás čeká tady? Vezmeme kapitána. Mají to, co... Jak jsou naši... Ti naši... Ale ty naši jsou... Vezmeme kapitána zase jakože do zálohy. Necháme ho tady teda. Tak, pojď kapitáne. Tím pomoc. A oni to zvládají docela slušně, úplně bez problému teda. Musím říct, no tady zase někdo tam chcípá. Teďka to je Reinaldo teda. Reinaldo to úplně ne. Hou, šišmarja. Ale v pohodě, hoši, v pohodě. Jde vám to. Co to tam spadlo? Tak. Dobře. Zvedlo jim to trošku? A jo, už třetí až pátý level. Nejvíc teda Cory tady Levenstein, to je borec Cory. Cory je borec. Asi je dobrý to teďka cpát všechno do intelektu možná. Ale běžte se najít. Počkej, my nemáme vyndaný ovoce, no vidíte to. My nemáme vůbec vyndaný ovoce. Vyndáme dva melouny. Pojďte dolů, běžte se najít toho melounu. Nebo chcípnete. Horké, jdi se nažrát. Jestli na tebe něco zbylo. A nic na tebe nezbylo, bobek na tebe zbyl. Chudák horké. A pojďme to vzít teda tudy má pak možná do města. Asi jo. Ano. Že bych jim tam dal ještě nějaký ovoce. Jak jsou na tom teda? Ježiš, to je tak rychlý. Předtím to trvalo vždycky tak dlouho a teďka je to tak rychlý, že nestačí člověk ani nic udělat. Dobrý, tak už jste se hezky napapali, vyléčili, teď jim tam... Počkej, šip se tam, dáme jim tam další teda, ten citrus jim tam dáme. Pojď se najíst, no, výborný horka. Kapitán jim zase bude krýt záda. To už vypadá trošku drsnějc, tady to schytává, kdo to schytává? Orlando. Wow, ten to schytává docela drsně a krvácí. To není dobrý. Ale máme náplast, takže to zastaví krvácení, to je jedna věc. A druhá věc, máme tady... Dáme mu elixír nebo malý elixír, nebo mu dáme krabí maso, nebo kokos a krabí maso mu dáme. Tak. Ale kde je kapitán? Kde máme kapitána? Kapitán je na cestě. A kdo to ještě schytává? Schytávají to docela drsně, hoši. Kdo nám krvácí? Cory. Oh, Cory nám krvácí, ale Cory má dost života. Cory zatím nepotřebuje náplast. Oh, kapitán to... kapitán bláčička. Kapitán tam přišel, všechny je zmasakroval, ani se nezastavil. Dobrý. tady byl ty kostlivci. Dobře. Super. Tak. Musím dát více pirátům tu doktorskou auru. Já mám takový pocit, že bych tam měl mít ještě jednu nebo dvě ty knížky. Šup, zpátky. Tak jak jste se posunuli trošku? 4, 4, 5,
6-4, super. Dobře, dobře, dobře. Tam hraje karty, Klement. Se nuděj, hoši. Stará garda se nudí. Nebojte, vám to za chvilku taky zase začne. Platíme prašule. Tak, tady je vyléčej ty ostatní piráti, protože tam máme aspoň dvě nebo tři ty doktorský aury, myslím, že. Ono se to neukazuje tady teda, no, to je škoda. Tady, když bych na ně najel, tak by se mohla zobrazit tady nějaká informace ještě, to by taky nebylo vůbec špatný, teda jako abych pravdu řekl. Kde jsem, tady jsem. A jak si vezmeme nějaký setkání s piráty, to budou trošku jednodušší věci. Než zase ten ostrov, ty ostrovy bývají docela nebezpečný. I když máme v záloze kapitána, tak přesto někteří byli už na pokraji úmrtí. Jasně, zautočíme. Au, tady je taky dost. Já jsou silný a dva jsou taky silnější. Škoda, jenom, že tady není třeba tlačítko přeskočit tu fázi. Nebo přeskočit rovnou na loďovací fázi, protože já nechci střílet, oni nemůžou střílet, tak je zbytečný, aby jsme půl minuty čekali. Pojďte. Jdeme, oni se asi neodhodlají. Takže se budeme muset odhodlat my. Tam teda rovnou jdeme s tím kapitánem. Ale s tím počkáme tady, ty budeme kajtovat tady. Tak, kapitán jim jenom lehce pomůže, nebude tam příliš zasahovat. Tak, výborně. Ještě něco tam bylo. Co tam bylo? Skill cleaning, dobrý, tak máme druhý cleaning. No tak můžeme zabít toho piráta, už máme další cleaning. Ne, necháme to. Zatím se drží dobře, hoši, jako fakt, že jo. Fakt, tenhle je hladovej teda. Nevím, proč se nejde najíst. Jídla tady je dost. 350 zlaťáků. Nevím, proč nejedí tyhle ryby. Má hlad, ale nenají se. Jonas Stonely. Proč se nenajíš? Ty jsi tady přímo u toho žrádla, tak se běž najíst. Nebo ty ryby už jako nejsou dobrý? Možná ty ryby už... Jo, on má tu, nemá zase, on zase nemocný? Jo, on je nemocný, no vidíš to. A my nemáme žádný... My se hlavně nemůžeme podívat teďka na jídlo. No, to bude muset dát... A zajdeme si do města rovnou. To budeme muset dát... asi nový ryby. Ale je teda blbý, že se nepíše, že už se nedají jíst, nebo... Nevím, třeba... Třeba nejí ryby. Třeba není rybožravec. Ne, už dostal úplný hlad, tak se šel najíst. Dobrý, ryby jsou v pohodě. Počkej, cože? Oni nás někdo přepadl. Vždyť já jsem plul do města. Nebo jsem to vzal jako přes... Nebo jsem to jako vzal přes to? Přes ten bod tam, kde byla to setkání. Zajímavé. Já myslím, že jsem to... Jakoby objel, nebo že jsem se u toho nechtěl zastavovat. A truhla tam není dobrý, tak... Kapitán tam mít nemusí. By mohli střílet už teďka, a nejenom až se nalodí. Ne, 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 ne